de letter en papier zijn alle Inhamekianen samen met Suriname. Woehoe! En zo kunt ze alle aan de onderste gedruizen in taak schrijven. Die worden Jazz Forever. Oké, right. Dan zullen we hier krasen. Wie is hier de České Lípy za výtavší Mimoni? Mimoni jsem byl minulý týden, myslím, a vrátil jsem se pak asi do Lípy. Tak, loď Mimoni si projíždí naším jezem. Těším se na vás. Není možné od sebe jednotlivé účastníky rozeznat, neboť jsou zamaskováni. Ale nás je napomíná, že aspoň někteří z nich jsou z města Mimoň. Já si říkám, že pravidlo je poněkud přivilenzováno, ale ne, dostane se, projede, ano, výborně. A zašpuntovalo, a je to gol. A zašpuntovalo náš jez. A za ně si snažím odhadnout, jaký bude...